Přátelé, moc vás zdravím, je tady další kolo vašich otázek. Já jdu hned na ně, týkají se kurzu Žít bez bolesti. Petra píše, dobrý den, nejdříve chci moc poděkovat za seminář, hodně věcí bylo velice přínosných, už jsem začal něco uplatňovat, cvičím program Žít bez bolesti, zasekla jsem se v 8. týdnu, cvikuje už hodně, takže jsem to už nedotáhla. Každý den se tomu věnuji nějaký čas. Už se v noci nebudím, noha mě stále brní, nevím, jak to popsat. Je spíš taková citlivá, vnímám to, když jsem v klidu, v chůzi většinou ne. Jestli je posun tak pomalý, vnímám, že stres stav zhoršuje, jedná se o levou nohu. Peťo, tohle je typická věc, která se cvičením ne vždycky dá úplně odstranit. Ta citlivost je opravdu věc, která se týká stresu. Je to na první dobrou, je to věc, která se vlastně týká toho, že něco v životě vám chybí k vaší spokojenosti. Dívejte se na to jakoby z pohledu ženy, se dívejte na sebe, co vlastně ta žena potřebuje, aby ještě byla spokojenější, co nemá, co si neumí dát a tak dále. Můj dotaz ale zní, jak to dlouho mám sledovat. Vím, že tyhle věci trvají. Je to asi od února 24. Snažím se i hýbat jinak, bojím se, abych si neublížila. Chodíte k masérce, nemá moc co masírovat, říkala. Měla jste i EB virózu. To jsou všechno věci, které se vlastně týkají toho, že ta psychika imunitu sráží. Celkově hodně odpočívám. Pracuji u počítače 5 hodin denně. No, je to věc, která se týká psychosomatiky. Je dobrý se zamyslet nad tím tématem. Jinak cviky jako dělejte dál, ty, co vám vyhovují. Nemusíte úplně tak dlouho, jak píšete, 20 až 40 minut je docela už dost, takže klidně míň a vybírejte si cvičení, které vnímáte, že vám něco přinášejí, nebo kde cítíte ještě, že jste v nich trošku slabší. Tak, jinak bych šel po té stránce psychosomatický, abyste se trošku doptávala, co teda v životě byste mohla mít pro sebe víc. Martina píše, dobrý den, chci se zeptat ke cviku 14. 5. týdne, mám zapojovat sval u kyčle nohy, která zůstává na podlaze, cítím, že spíše zapojuji sval blíže k sedací kosti, strana hýždí od sedací kosti nahoru k pasu. Je to cvičení, které je hodně náročné na koordinaci. Je potřeba, abyste zapojovali svaly opravdu kolem hýždí. Ono to často nejde, protože ty svaly nefungují, tak můžete dělat cvičení v menším rozsahu a pomalinku, ale ten cvik rozhodně zkoušejte dál. Jo, takže pomalinku, menší rozsah a ty cviky přece jenom se nezapojují tak lehce. Ty svaly se nezapojí úplně tak lehce. Libor píše, potřeboval bych poradit s dýcháním u cviku pro 4. týden. Nějak přesně nevím, kdy se nadechnout a kdy vydechnout. Nádech by měl být, když jdu dolů. Je to vždycky tak, že ten nádech dělejte tam, kde vás čeká nějaká zátěž, takže při otáčení nebo před ním je dobrý v břiše mít nádech, aby břicho bylo zapojený a stabilní bederní páteř tím pádem. Jo? Takže vždycky, když jdete do nějaké akce, do nějakého záběru, tak buďte už v nádechu. Zdravím, pane doktore, cvičím 2. týden, cítím, jak svaly povolují, tělo je pružnější. Podnětem ke cvičení byl houser v bederní páteři před Vánoci. Mám dotaz, mám pravou nohu o 1,5 cm kratší než levou. Mám tomu nějak cvičení uspůsobit, nebo to ničemu nevadí? Nemuselo by to vadit. Dávejte si pozor hlavně ve cvikách na 4, že pánev máte horizontálně, že tam zadek se jakoby nějak nenaklápí.
Je otázka, jak se tam rozdílná délka končetin měřila, jestli to bylo v poloze, v sedě, anebo v leže. Takže nemuselo by to vadit. V polohách na 4 trošku si dávajte pozor na tu polohu, pánové, ale jinak je to úplně v pohodě. Teď píše Andrea, že je účastník našeho kurzu. Od 6 let trpím migrénami. Je to mnohem lepší, když mám biologickou léčbu. 4 roky podle lopatku mám bolest. Dostávám tam křeče, které mi vystřelují do ruky, do celých zad. Prodýchávám to, čekám, až to přejde. Proto jsem se přihlásil do vašeho kurzu, který mi opravdu pomáhá. Průběžně se mi lopatka blokuje, většinou jen při minimálním pohybu vystřeluje mi tam bolesti do levé paže, ramena a do krční páteře. Díky tomu mi nejdou dělat 2 cviky, protažení prsních svalů, oroh místnosti a cvik v leži, který je ze 4denní výzvy na hraně gauče. Už je to lepší, gauč začínám zvládat a pomáhá mi. Je někdy důležité, jak na sebe cviky navazují? Ne, to není důležitý, Andrej, to je v pohodě, to pořadí je v pohodě na vás. Prsní svaly chápu, že tam jste asi stažená hodně, takže tam dejte na svůj cit a dělejte to tak, aby vás to zase tak nezatěžovalo i v pohodě do lehké bolesti. Ten cvik na hraně gauče, pozor na to, ať to nezdviháte bedrama, takže to je super, že vám to jde líp. Tak. Každý den můžete vybírat jiné cviky, dívejte se na to, které cviky vám nejdou, nebo který cítíte, že vám přinášejí úlevu. Jo? Takže podle toho si volte cvičení. Máte minimální degenerativní změny na krční páteři, jinak je to v pohodě. To je super. Několikrát za noc se budíte, máte úplně odkrvené ruce. Někdy mrtvá ruka přechází to, když to procvičíte a je to nepříjemné. Nevím, zda to může souviset s tou lopatkou. Krční páteř mám po 2 úrazech. Hypermobilní kloubidle ortopeda. Vaše cviky jsou skvělé, lopatka bolí mnohem méně, i když po 5. týdnu cvičení jsem začala mít problémy s vnitřním povrchem břicha. Jako mi tam někdo každé ráno vysypal hřebíčky. Musím hodně odpočívat. Andrej, tohle to jsou věci, které bych asi taky konzultoval stran psychosomatiky. Máte vyšší napětí v nějakých místech v šíji a vlastně kolem té levé lopatky. Levá lopatka zase může hodně mluvit o tom, co už jsem tady dneska zmiňoval. Zaměřte se na to, jestli děláte a máte v životě to, co byste si přála. Jestli žijete a dáváte si čas nebo nějakou pozornost tomu, v čem by se vám žilo dobře, hezky a mile. To je důležitá věc k tomu, co vás jako trápí. A už jenom to, že vlastně píšete, že od 6 let máte migrény, tak to není OK. Jo. Už tenkrát možná ta holčička měla spoustu pocitů, s kterými jí nikdo nepomáhal a proto ta migréna, ten tlak tam vzniknul. Takže tohle to je téma, který bych určitě s váma řešil, kdybychom se viděli osobně. Jo. Tak, ještě tady poslední dotaz. Dobrý den, pane doktore, chtěl bych se zeptat, jestli mám cvičit 4 základní cviky z výzvy na záda, když mám zjištěné výrůstky na 4. a 5. obratli, které se skoro dotýkají. Můžete cvičit a sledujte, co to bude dělat s páteří. Je to hodně důležité, abyste trošku dal na svůj cit, ale ty cviky jsou v pohodě. Předpokládám, že je to 4. 5. obratel na bederní páteři, kde už skoro není plotínka, takže
cvičte určitě a dejte pozor na to, ať bederní páteř máte vždycky co nejvíc rovnou, ať tam nejste v lordóze jakoby zadkem dozadu. Tak přátelé, super, děkuji moc za dotazy, budu se těšit na další, no a ať se vám daří dobře a vy vidíte, že psychosomatika se prolíná jako vším, co v těle může nás trápit a bolet, takže cvičte, ale je potřeba trošičku někdy jít dál za hranice toho cvičení, aby se člověk trošku dostal do svého nitra a aby sledoval, co právě mu v životě chybí nebo co mu nesadí. Takže to je taková další fáze a ať se máte moc hezky, držte se a zase u nějakého dalšího videa se budu těšit na viděnou.